turbo, vole. To tě kopne, až to turbo pustíš. Asi ani píču, že? Kde jsem to? V tom vědě bylo, jsem to neviděl. To bylo někde tady. Jsem si myslel, že si dám prda. Moc. Sorry, to píče. To jsem posral. Zlubme všechno to listí a někde to bude ta tráva. Ne, čekaj, já jsem to držel takhle. Já jsem pálil takhle. A pak jsem natočil trošku tam. Takže tu? A ty jsi to trošku pak vytočil. Co mi neříká? Na tom. Jo, to. No to máte skoro posral, no? Letělo to někam dál, bo jsme to ani ušima vyletělo to do piči. To musel být, vole, home run, to letělo piči, kdo ví kam, vole. Moc to najdem. Home run. Matesko je gay, vole. Neumí ho. To neudržím už. Ty. To nebudeš chcípat, vole. Ty nebudeš chcípat, dokud to nenajdeš, tak nejdeš doma, ty vole. Tak nabíjete další sklíčko, ne? A dáte si spolu na půl. Já jsem nechápal, co děláš, vole, ty si to furt nepouštěl. Já jsem si říkal, už dost, ne? A furt to palil, vole. A pak dostal takovou bombu, že to vypukne, vole, to je čupak. To je stejně jedno, vole. Ale možná hledejte vodu, bo on bez tak vystříkolí vodu. No vodu, namokrete, vole, hledejte vodu. Tak jak bys to jinak vole, když tam je voda už na tom. Když do toho musel fuknout a ta voda to musela net prostě. Bez vody bys to nemohl. No možná tady někdo nesleduje, kámo, co to dělají, vole, že porce, vole, se to pomočují na zem. Ty já si to fotila, si tam na reality video, 3 zmatený kluci v lese. My to natáčeli, jaký student, s bongem, dal to a prostě. To bylo mega slavné video. Mi se to jmenovalo, Matesu mega prásku. Máte z mega piča, Já vole. takovou prasku, takovou monstra, že jsem to nedal, to jsem tam nikdy, ne? To je špiči, to nenajdem. To je špič. Dělej, zahulíme, dej nám to a my si navíjem sklo s vavřínkem. Mám tam sklo, že jsem kamera. Ne, prostě si ho zhulíš s náma, dáme si každý Ne, prdel, ale když si dáte na půl sklo, to jsem si dal monstra. Monstro jsem si dal, který to vyfuk prostě. Stejně, vole, kdyby si dal další, tak to asi zdechne, vole. Teď musí být dobře v pohodě. To je v piči, to nenajdem. To tu už Vyšel lapali. nějaký ultra, vole. Jo, hledáš skera, že? Už mám psa, vole, vycvičeného svého, jsem vyčuchal trávu, vole. Víš co, by to požal, kdyby si ztratil, vole, tam by ti to hned vyčuchal, víš. No, to je drsno. Hej, Teď bys šlahal. prostě si koupit nějakého malého a prostě najít na netu nějaký výcvikový prostě ten, protože to stojí 100 000 ti psy vycvičejí, víš co, ale zkusím si ho cvičit sám doma, víš co. To dopadne, no. Bys potřeboval hulení, vole, bys neměl, bys potřeboval koupit, jak bys jenom ho vytáhl ven a chodil bys s ním, víš co. Ale to je drsné, že ti celý ti mají, vole, mají hledací psy, mají psy, vole, kteří jsou schopni, víš, sežrat, pičo. Sežrat. To mě nechápete, víš, Ty jsi naučil pojít a viděl nohy, vole, a co jsem dal člověk, Takového vole. toho malého psa, takového malého bobíka, jak mě žere, úplně tu scénku. A viděl jsi filej černé ovce, Black Sheep, hej? To je úplně cečková pičovina o tom, že prostě ovce dostanou mír, kámo, a ty ovce začnou zabíjet, ne? A tam je prostě nějaká svatba a tam je porezal to, on říká ty slova, ne? A ty tam záběr a vidí, jak letí ovce, jak se mu zahryzne do krku, ne, ta ovce, a všichni úplně, a pojď ty ovce tam začnou žrát, ne, úplně všude krev, kámo, všude vnitřnosti a tak, ne, úplně všechno nevidět, ne? Ne? Stáhni si to, Black Sheep se to jmenuje, horor. Se zasměješ, kámo, dneska se na to podívej, jak přijdeš domů, snaží si to, Black Sheep, ti to najdu, ti to posneš na Facebooku. No, to super dobo, to je tady 20%, Ale kámo, zům jsem to ještě neviděl, ale to musí být drsné.
Prostě... To neměl zhulený? Ne, Ale však jo, jasně, si si pamatuju, že jsme u Aroma našli ten film s těma ptakama, vole, já jsem z toho nemohl, já jsem si buchal, vole, to byla největší pičovina na světě, ale jsem si Pro skudence, to jsou filmy pro skudence, a ty tam budou lítat ovce, které je zabijí. tam nad něma ti ptaci a oni. Já se na to dneska podívám, je to bude šílené. Já jsem si představ, vole, tam do lidí budou po vesnici a nevidí, že ustanou ovce a potom kopci úplně taky flek a bížel to potom, že to žrat ty lidi, ne? To je úplně maráz, vole. Tak dobrá píčovina. Nenatáčíš ty skurvisy, ne? Co? Ale natáčí to nebyl. Ale to jinak nejde, já jsem si to uvědomil až teď a mi to svítí jenom když natáčím ten to blesk. schválně dělal, že jak tu čuraci, vole, komentoval to, aby byl slavný.